Buffett dokázal ze 100 000 dolarů udělat stovky miliard dolarů. Jak? Neinvestoval do S&P 500. Hele, dneska to bude fakt upřímný. Ukážu ti, proč přesně tvoje investiční portfolio nedává smysl a dozvíš se taky, proč Buffett nedrží S&P 500, proč diverzifikace vlastně úplně tak nefunguje a jak můžete právě s malými částkami mít tu největší výhodu oproti jiným investorům. Zdravím všechny investory u dnešního videa. Hele, možná vás někdy napadlo, proč třeba Buffett nebo jiní miliardáři drží většinu svého majetku jen v několika akcích nebo v několika firmách. A proč si raději třeba nekoupí S&P 500, jak tady tvrdí většina lidí na YouTube. Warren Buffett jednou řekl, že diverzifikace nedává smysl, pokud víte, co děláte. A tenhle princip 90% lidí ignoruje. Dávat peníze do S&P 500 neboli 500 různých firem znamená, že dáváte peníze do firem, z nichž 90% ani neznáte třeba. Buffett má jasno, S&P 500 je skvělý nástroj pro lidi, kteří se nechtějí učit. A pokud máte třeba majetek a chcete si udržet hodnotu peněz, není na tom asi nic špatného. Ale pokud chcete víc, je tady cesta, kterou právě probereme v tomhle videu. Buffett to říká jasně, pokud vlastníte 50 akcí, jedna z nich vyroste o 100%, ovlivní to vaše portfolio přibližně jen o 2%. Ale pokud vlastníte 5 akcí a jedna vzroste o 100%, získáte 20%. To je vlastně průměrný výnos S&P 500 za celé 2 roky. S&P 500 potřebuje 30 let na skutečné bohatství, koncentrovaný portfolio to může dokázat za zlomek času, pokud víte, co děláte. Za chvíli si ukážeme můj vlastní příklad, jak já používám Buffettovu filozofii ve svým portfoliu na XTBčku, ale chtěl bych vám ukázat tohle. V rozhovoru pro Business Week v roce 1999 Buffett řekl, že kdyby znovu začínal, dokázal by vydělat na trzích 50% ročně. Jak? V odpovědích na schůzkách a interview popisuje postup. S malými penězi by hledal malé, přehlížené nebo špatně oceněné společnosti, kde trhy jsou často neefektivní a že by byl velmi spokojený, kdyby vlastnil pouze 2-3 biznisy, protože 3 úžasné biznesy jsou víc, než potřebujete v životě. Přičemž dodává, že je menší riziko vlastnit 3 snadné a skvělé biznisy než 50 velkých a známých firem. Aktuálně drží Buffett polovinu svého portfolia jen ve 3 akcích. Apple, Bank of America a Coca-Cola. Jsou to nejlepší investice? Asi ne. Tak proč? Protože je perfektně zná. Já mám většinu svého portfolia pouze ve 2 firmách, a to Google a SoFi. Není to proto, že je na nich největší potenciál nebo že bych na nich nejvíc vydělával, ale protože oběma biznisům perfektně rozumím a ostatních 6 firm zastupuje vlastně pouze čtvrtinu mýho portfolia. Každou firmu znám, vím, jak funguje a jakou má každá konkurenční výhodu, proto mě to vlastně nechává v klidu spát. Pokud bych měl mít 50 různých firem, říkám vám, že bych se z toho asi zbláznil. Prostě bych nestíhal a dělal bych pak zbytečně zbrklé kroky, prodával ve ztrátě a tak dále. Rozdíly koncentrovaného portfolia a diverzifikovaného jsou dlouhodobě nesrovnatelný. Buffett za 60 let zhodnotil svoje portfolio průměrně o 20% ročně a S&P 500 o 10% ročně. Rozdíl 10%. Jo, ale ze 100 000 na začátku je to 13 milionů nebo 1,2 miliardy. Co si vyberete? Jinak pokud chcete vědět, do čeho teď investuje Buffett a jak funguje vlastně celé jeho investiční impérium, tak můj dlouhodobý partner XTB připravil krátký e-book, kde se dozvíte, jak funguje Berkshire Hathaway, přehled jeho aktuálního portfolia, jak se dělá to pravé hodnotové investování a taky co teď bude vlastně z Berkshire, když Buffett teďka skončí. To by vám mělo dopomoct víc pochopit vlastně Buffettovo investiční princip a e-book je zdarma ke stažení přes odkaz dole, který vám připnu asi v prvním komentáři. Jinak koncentrace určitě není všechno, je důležitý čas a výběr hlavně kvalitních firem. Jak by to bylo podle Buffetta? On začínal s 10 000 dolarů v roce 1956. Dnes má vlastně 100 miliard. A sám Buffett říká, že nejlepší čas zasadit strom byl před 20 lety, druhý nejlepší čas je teď. Každý měsíc, kdy neinvestuješ, je ztracená příležitost a peníze vydělané v mládí jsou potom nejcennější a mají nejvíc času na růst. Kvalitní firmy, pod tím se naopak každý můžeme představit něco jiného. Firmě nejenom, že byste měli rozumět, ale taky vědět, proč zrovna akcie téhle firmy chcete si koupit. Může to být levná cena, velký potenciál, produkt, který věříte, nebo něco, co ostatní vlastně přehlíží.
Lidi vám budou určitě tvrdit, že nejste přece Buffett a že stockpicking není nic pro vás, ale většinou to tvrdí právě ti, kteří stockpickingem třeba začínali, nakupovali kraviny nebo prodávali ve ztrátě, a to vám ani S&P 500 nepomůže, když neustojíte klasickou psychologii trhu. Když to teď trochu pesimisticky přeženu, tak jestli třeba úplně začínáte a máte tam pár tisíc korun, tak pokud uděláte kravinu a ztratíte je za 2-3 dny, je vyděláte vlastně zpátky. Ale naučíte se to a poučíte se hlavně z chyb. Pokud je ale zainvestujete do S&P 500, za rok uděláte třeba řekněme 10%, tak vyděláte 500 korun, ale nenaučíte se vlastně nic. Myslím si, že pointa videa je zřejmá. Pokud chcete klídek, pár procent ročně, nic neřešit, S&P bude cesta. Pokud chcete od investic něco víc, koncentrace je za mě ta druhá cesta. Abych se neomíjel pořád jenom o Buffetta, je spousta jiných investorů, který vám řeknou vlastně to samý. Teď si vzpomenu třeba na Erika, možná znáte z YouTube, Erik Investor, který má tuším roční návratnost okolo 40% ročně dlouhodobě s koncentrovaným portfoliem. No a poslední věc jsou potom poplatky. To je ten největší nepřítel investora, který v dlouhodobém horizontu úplně zničí celý výnos portfolia, a pokud plánujete začít investovat ať už do S&P 500 nebo do jednotlivých akcí, vyberte si nějakého brokera, který je bezpoplatkový. Já používám XTB, jak jsem zmiňoval. Investovat do akcí a do ETF můžete tady zdarma, což je obrovská výhoda, protože náklady v budoucnu vám neubírají zbytečný výnos. Odkaz jako vždycky dole, a aby nechybělo moudro nakonec, tak pamatujte, že největší riziko je neriskovat a každá tisícovka na výnosu teď tě stojí 10-20 tisíc v budoucnu. No a pro dnešní video je to všechno, a pokud chceš vědět, po kterých akcích teďka koukám, mrkni na tohle video a měj se hezky, čau.